Tomáš Fryšták byl vyhlášen hráčem utkání podle hlasování fanoušků. Tomáši, gratuluji nejen k ceně, ale také k čistému kontu a bodu z těžkého zápasu proti Slavii. Tak jak moc náročný to byl duel dnes proti Sešívaným? Tak samozřejmě věděli jsme, že nás čeká těžké utkání. Soustředili jsme se na obranu a z toho jsme chtěli vyrážet do rychlých breaků. Pro ně se nám dařilo, ale ty breaky už byly z naší strany horší. Bylo tam několik situací, které jsme mohli vyřešit lépe a dostat se do šance. Ve druhé minutě nezatrnulo vám při té šanci Mešanoviče a posledně také Sýkory? Jo, jakože z ničeho nic se tam objevili dva hráči najednou. Nevím, jestli si překáželi, ale věděl jsem, že to má daleko od nohy, takže jsem se snažil rychle zmenšit úhel a naštěstí jsem to stačil vyškrábnout. Pak ještě v 15. minutě prolítl míč po jednom centru, myslím, že to bylo od Jana Sýkory vápnem, tak nebál jste se, aby na zadní tyči nikdo nezavíral tu situaci do prázdné brány, míč uklízel? V tu chvíli samozřejmě balon proletěl přes malé vápno, většinou hráč to zavíral na zadní tyči, naštěstí se tam nedostal a přežili jsme několik takových situací, kde vlastně ze strany to šlo pod sebe nebo od centrem. Ale ve druhém poločase byla Bohemka rovnocenným soupeřem Slávy, možná v některých fázích i lepším od nějaké 70. minuty, měli jste tam několik příležitostí, tak mrzí to hodně, že, nebo myslíte si, že Bohemka dnes mohla mít klidně i 3 body z tohoto zápasu ršovického derby? Samozřejmě chtěli jsme vyhrát, ale v průběhu utkání Slavia byla více na míči, líp držela balón, nám se to moc nedařilo. Takže jenom musím poděkovat klukům, že směrem dozadu to všichni odpracovali, bereme bodík a s pokorou musíme jít do dalších zápasů. Jste těsně před sezónou Bohemku posílil Viktor Budínský, který už tady působil, ale přesto šanci dostáváte v brance vy, tak jak se toho oceníte? Vážím si každého zápasu, který můžu odchytat a dělám, co můžu.